Rudy Lenka je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Děkuju. Co si cestou jsem poslouchal? Co jsem cestou poslouchal? A myslíš jako to úplně upřímně? Upřímně. U, úplně upřímně. Tak, uh, tak já jsem... <laughs> tak ono vlastně jako poslouchat a poslouchat. Uh, já v podstatě, když jako jedu autem, tak moc, tak nej, nejvíc poslouchám Radio Plus. Abych byl úplně upřímný. A, ne, a chci se vlastně o té hudby odpočinout, protože já jinak ji poslouchám jako skoro pořád. A ne tak jako, že bych vlastně jako chtěl a nemohl bez toho být žít, ale teď zrovna natáčíme to naše takový show na ČT Art a mám 10 hostů a vlastně chci, musím, musím poslouchat, co oni hrajou. Taky musím vymyslet, co spolu zahrajem. A taky musím vymyslet, co jim chci pustit. A ještě, ještě vždycky říkám, co asi on mi pustí. Takže poslouchám plno věcí, víš, které bych třeba vlastně asi neposlouchal. Například z poslední doby? Ne, hele, teď, teď poslouchám jednoho, jednoho, jednoho kluka, který se jmenuje Cup. On je kytarista, folkový zpěvák. A musím ti říct, že je to tak úžasně jednoduchá hudba a je to nahraný e, v, v, Našvilu. Jeho brácha je jeden z největších producentů, ale možná, že jako není známý, tak jako není to žádný prostě jako nějaký obrovský jméno, ale vlastně produkuje každou druhou desku, která jde z Nashville. Ten jeho brácha hraje bicí, basu a kytaru. On hraje akustickou kytaru a zpívá a píše ty písničky. A je to tak jednoduchý, že ti to asi víš jako, ale jde ti to přímo do srdce. A já víš, Obdivuju třeba jenom to, že někdo prostě jak umí hrát akordy, tak aby to bylo neustále stejný, aby to znělo krásně. Si říkám, jaký má mikrofon tam. <laughs> víš, a poslouchám věci, už je to asi takový trošku, jakoby profesionální úchylka. Je to takový ten poučený poslech, takže spíš než písničku posloucháš přesně, nějaký mikrofon, jaký má struny. Přesně tak. A, ale umím si to taky jako užít. Víš, víš, si přiříc, není to tak jakože. Jo, to jsou tyhle Da Dario nějak, ale víš, ale, že si říkám sekrám. Kdybych měl vyzkoušet ty Víš, víš, jako, víš, že všechno pocit, <laughs> to, je, to zní super to. Takže, a, a nebo tohle jsem vlastně s jedním naším hostem jsem dal, jak víš, vždycky nejlepší poslouchat s někým. Sám je vlastně taky jako úplně o ale když posloucháš s někým a řekneš mu třeba, ale teď tohle je píšnička, která prostě jako opravdu, a teď to dá, a teď poslouch, a teď jsem najednou to s tím hostem to poslouchal a říkám si, sakra, kdo tady je na picí, to je takový od vás. Takový odvaz. vás. A byl to Bernard Purdy, tenhle bubeník, který hrál i s Beatles, jako. A takže vždycky, když on mi, jednou jsem ho potkal v New Yorku a on mi říkal, hle, ty Beatles to jako ne, nedělali tak, jako že by řekli Ringo, jako teď, ne. ale oni ho vždycky poslali, jako ať si dá oběd. A on, on odešel na oběd a já jsem rychle něco zahrál a on přišel zpátky. To říkal Quincy Jones v nějakým rozhovoru, já to četl. Ano. Poslouchal to a pak řekl, ale to není špatně. <laughs> no, <laughs> já no, musím, že... A tenhle ten Bernard Perry, uh, na téhle tý se hraje tak super jednoduše. Ale to nejjednodušší vlastně úplně to nejtěžší. A víš, a, čím jsem starší, tím to víc obdivuju. Ano, přesně jsem to četl, to byl rozhovor možná rok dva zpátky. Quincy Jones, když to šel Beatles, říkal, Ringo to nemohl nahrát, tak ho, tak vyhodil. Zavolal studiu jeho bobeníka, právě který to nahrál, a Ringo přišel. To nezní tak špatně, říkal, to jsme nahrál. <laughs> Já, <přesně>. Výborná historka. I <laughs> když jsme se dostali k tomu tvému pořadu, tak jak vlastně vznikla myšlenka, nápad na tenhle ten pořad? Eh, tak to vlastně nebyl můj nápad, my jsme, uh -huh. my jsme eh, kdysi dávno, jako ten pořad teď už jde do páté sezóny, ale předtím, už je to vlastně devět let možná víc, jsme hráli, tenkrát Klaus dělal takový koncerty na Hradě, jazzový koncerty a my jsme tam hráli a bylo to vlastně ten jeden z posledních koncertů na našem turné. a, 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 a měli jsme vyloženě, hrálo se nám dobře a když se nám hraje dobře, tak já mluvím víc, než je zdrávo a zrovna tam jsem měl tak nějak jako plácel nějakým smyslem A přišla ze mnou jedna paní a řekla, že je z televize a že, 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 bych měl udělat talk show. Já jsem jí teda tenkrát řekl, že jako to něco takového vůbec... Ne, a přijel jsem domů a říkal jsem to mojí ženě. A moje žena řekla, ale to víš, že by si chtěl udělat talk show. Takže jsem mi musel zavolat na zpátek z toho New Yorku a říct, změna, jako jasně talk show. A potom jsme vlastně čtyři roky furt hledali, jaký to talkshow bude. A dvakrát jsme natočili pilot. Oni poslali dokonce jednoho kameramana do New Yorku a tam jsme, tam jsme taky točili. A vlastně vůbec nikam to nevedlo. A jako nevedlo to vůbec nikam. Jako uh, to dokonce ani nepřišlo k té velké radě. Víš, jak jsem schvaluju věci, to prostě už zatípli ještě předtím. A uh, no a potom, když to teda úplně už všechno bylo tak jako, že ne, tak vlastně přišel jeden můj kamarád, který řekl, ale co kdyby to bylo jako o hudbě, protože tohle bylo normální talk show. To nebylo vůbec o hudbě. A, a vlastně ten vymyslel ten formát s tím, že to se bude točit v české televizi a potom teda já jsem vlastně přišel s tím, že by to mělo být u nás na chalupě. Protože tam bylo to, že si budeme pouštět desky, tam, že, že, to bude v, v, jako v pohodě. Já jsem říkal, ale když ty studia, tohle pochopitelně je výborný studio, pánové, je, tady je naprostá pohoda, jo. ale je, víš, je to jako, jako, jako tvářit se tak, jako, že tady dáme nějaký víš, talíř s buchtama a, a je pohoda. Není úplně. Ne, takže takže já jsem přišel s tím, že by to mělo být u nás na chalupě a, začít, a vlastně točili jsme. A hned to schválili. Tam důležitá součást toho pořadu je vlastně to, že sedíte vždycky v tom, tom traileru že s tím hostem, kde jsou takový ty rychlý otázky, ten výslech s tou všechnícima hodinkama. A taky uh, tvoje poslední zatím deska 2017 se jmenuje American Trailer. Vlastně tenhle ten trailer je i na tom obalu té desky, pokud se nepletu, to je stejný, Je to takový ten symbol Ameriky pro tebe, tedy ten trailer vlastně vůbec jako takový? Pavle, Chro chromový, kulatý. Pavle, určitě. Víš, protože Amerika je země, která, je, která vyvolává velké emoce. Někteří to miluje, někteří pálí vlajku, že jo? prostě, a, a, a já tu zemi miluju, ale jsem tam tak dlouho, že vím, chápu ty lidi, kteří to nenávidějí. A těch je, těch je půlka země možná, možná i víc. Ale jsou věci, které vlastně si myslím, že všichni na světě tak nějak mají nějaký malý, víš, jako že srdce jim začne pouchat rychle. Harley Davidson. Jako já jsem nikdy neseděl na motorce a kdybych asi seděl, tak hned spadnu a ne, ne, nemůžu ji zvednout, jo. Ale stejně koukám na ty lidi, kteří prostě jedou na tom HD, se. A tenhle ten trailer uh, mě... My jsme byli uh, Grand Canyon. Grand Canyon je obrovský. Grand Canyon není jako, že místo jedeš ke Grand Canyon, ty tam přijdeš a teď tam stojíš se všem ostatním okruhům. To je prostě tisíce kilometrů, prostě, který se obrovský, takže ty vlastně někam přijdeš tam není nikdo. A když se ukážeš na něco, co vlastně může být jako na měsíci. A my jsme jeli s, s mojí rodinou Grand Canyon a já to miloval tohle. A jednou jsme tam přijeli k takovému a tam seděli dva lidi, takový jako důchodci, měli tenhle ten trailer a seděli v židlých skládacích a pili kafe a, a, koukali se. A já jsem tam přišel a taky jsem se takhle koukal. Najednou ten chlap za mnou řekne, nechtěl byste kapučíno? V té úplně, kde nic není. A já jsem se potom říkal, jo. A on zašel do toho traileru. A udělal mi kapučíno, vyšel a dal mi kapučíno. A v tom momentě já jsem si řekl, potřebuju tenhle ten trailer. <laughs> protože, protože, je to něco, co, co opravdu vlastně symbolizuje tu Ameriku. Protože Amerika je obrovská země. A je to vlastně úplně něco jiného jezdit tím trailem v Americe, než jezdit tady v Evropě, protože v Evropě vlastně je e, dobrý jídlo na každém kroku, že tady vlastně není potřeba, tady jsou hotely všude, ale v té Americe e, je, jako tyhle, kde nikdo není, jsou vlastně obrovský. A hlavně to vzbuzuje úžasně dobrý pocit, ten trailer. Moje žena to koupila v Texasu pak to šlo Galveston na loď, tam přijelo to do Hamburgu a já jsem s jedním člověkem proto jel do toho Hamburgu, jasně ani neumím řídit, že? A, a vezli jsme to přes Německo sem. A vždycky, když jsme zastavili kdekoliv, tak okamžitě přišli lidi a říkali, vy, vy máte ten trailer, můžu se do toho podívat. A já jsem vlastně nikdy nic takového neměl. Víš, jako, že by to vzbuzovalo na nějakém, jako u nějaký pumpy v Německu, že by se mi někdo přišel, že jsem, takže jsem si řekl, tohle to je vlastně, ale úžasně pozitivní věc. Já se pamatuju, že v Brooklynu byl ještě před pár lety, myslím, že už tam není, ale kousek od Bedstuy byl, byla restaurace, byl takový diner, kde byl s takovým trailerem, myslím, že už to ale neexistuje. Taky tam měli takový ty volský okra. přímo prostě na ulici zaparkovaný. Přesně, přesně tak. Tohle to je vlastně šílení poplav. Oni teď šli taky hrozně nahoru kvůli tomu. Dokonce v Německu je hotel, kde jsou jenom tyhle ty traily takhle rozhozený. A člověk si může vybrat. Že jo? Já mám ten nejmenší, ale jsou velký, že jo? Takže... Abychom se dostali k hudbě, samozřejmě mělo by, je fér přiznat, že bychom dělali spolu rozhovor před pár týdny pro časopis Forman, takže lecos už vím, nicméně ty jsi mi během toho rozhovoru říkal, že poprvé si kytaru držel v ruce, tuším ve 14 letech na pionýrském táboře Želivka. Mm -hmm. a, a že vlastně se rovnou začínal s jazem, a že to nebyly ty country písničky. A co ale bylo ještě předtím v hudbě pro tebe? Vím, to, že jsi hrál na housle. Já jsem hrál na housle a, a, a musím říct, že vlastně jako moje rodina byla velice hudební. I když teda ne jako profesionálně, i, i když teda vlastně Tomáš Linka je můj bratranec, je velká hvězda country, a Jiří Bárta Čelista je taky můj bratranec, no. velká hvězda klasické hudby. Takže vlastně nemůžu říct, jako, že, ale mně to tenkrát jako nepřišlo, že? Víš, jako všichni na něco hráli. dá hrál, jako všichni na něco hráli a my jsme vlastně měli to, že k nám každou středu přišel pan profesor Tureček, který učil housle, takže když mi bylo pět let, tak mě hned strčili housle pod bradu a hrál jsem na housle. Takže mě to tenkrát ani nepřišlo nějak jako divný a taky mě to ani tak nějak jako moc nebralo, že? jako malýho vluka. Víc taky teda hnedka? Nebylo to, nezavánělo to chuligánstvím tehdy pro rodiče vlastně ještě v té v době? No, no tak ty, ty v, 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 já jsem vlastně začal, když mi bylo 14 a musím říct, že do té doby já jsem, já jsem, člověk, který se lehce pro něco natchne. Jako Pavel, to si může zeptat mojí ženy, která vždycky teď to jako směřuje vždycky a už dost. <laughs> a tak nějakou, ale já jsem, takže já jsem vždycky byl do něčeho. A zrovna v tu chvíli, tak mezi, já nevím, deseti do těch 14 jsem byl hrozně moc dokola a koupil jsem si favorita a tenkrát, ty už ty ani nevíš, ale tenkrát to bylo tak jako, že si nemohl jít do koupit si toho nejlepšího. Pamatuju se to samozřejmě. <laughs> jako koupil si toho, který ho měli. Když ho, a měli. Pak, když ho měli. A pak si ho vyměňoval součástku, kterou oni měli. Že Takže tohle to já jsem jako dělal a vlastně jsem všechen volný čas trávil s tím kolem a pak jsem vždycky vyjel, pak jsem to zase rozebral, dal jsem ho, víš, do, promazal jsem všechno, jsem to dal dohromady. A najednou prostě tenhle ten Petr Škrabák se objevil na tom tápoře Želivka a zahrál prostě věci, které jsem já v životě neslyšel předtím. A to mě tak nadchlo, že jsem prodal to kolo. Když jsem přijel z toho tábora, prodal jsem to kolo a naši to byli úplně venle, protože věděli, že já si možná mysleli, že budu nějaký jako nějaký profesionální cyklista, nebo víš, já, já nevím, ale prostě jsem prodal to kolo, koupil jsem si kytaru a začal jsem hrát Beatles na, na, na kytaru. A dneska kolo máš? Jezdíš ještě? Vrátil se s tomu? Mám kolo. Jo. Uh, ty jsi potom, uh, taky vím z toho rozhovoru, že jsi, že si chodil půjčovat desky na americkou ambasádu uh, jako malý kluk. Jak jsi se o tom vlastně dozvěděl, že tahle ta možnost, že to asi moc lidí nedělalo? Moc lidí to nedělalo, ale tak nějak mezi těma mýma kamarádama to všichni věděli. Tam bylo takový kulturní, kulturní centrum, velice malý, přesně v té místnosti, kde je dneska. Víš, kde jsou ty skenery, jako když tam přijdeš, tak tě vlastně slíknou do noha a oholej tě a pak teprve můžeš si požádat o výzum. A ale taková je prostě doba, takže nechci říct jako, že je něco špatného na Americe, ale taková je prostě doba. Tenkrát tam vlastně byly takovéhle stolečky a na nich byly pohozený časopisy a potom v té druhé místnosti měly asi 60, 50, 60 desek. A všechny jazzový, žádný rok, nic, všechny jazzový desky. A já musím říct, že, že jsem tam začal, když mi bylo 16, ti dali okamžitě takovou jako legitimaci, aby, aby se... a naproti byla budka, fotili tě, mě to bylo úplně jedno. Já, a naši tenkrát, což bylo úžasné, mě nechali dělat, co jsem chtěl. Jako oni mě, jako nikdo se mě na nic neptal, jako co vlastně dělám nebo tak. Ne. A tak jsem, tak jsem to dělal. A víš, zajímavé je, že vlastně já jsem úplně nedávno se vlastně sešel, eh, v, v, ještě když tady byl Shapiro, uh, eh, velvyslanec, eh, eh, Americké A on taky hrál na kytaru. Že? Takže, no, jsme si okam okamžitě, jsme se, okamžitě jsme se seznámili. A já jsem mu tenkrát říkal, víš, jako těch 60 LP desek. jako, to je jako investice žádná. Že? To je jako ta, ta, deska v Americe stála 5,99, jako 6 dolarů. To prostě nejsou žádné peníze. A, a vlastně pro mě to změnilo život. Že teď jsem americký občan, jsem v Americe, prostě jsem s tou stále nadšený. Tady dělám festival. Kdo hraje na tom festivalu? John Schofield. Ten byl na té desce. Co tam měli oni na, na tom, tom? A já vlastně jsem mu chtěl říct: ta investice do kultury je úplně neskutečně dobrá. Protože mám pocit, že, že kultura je vlastně hrozně laciná věc. Na to, kolik to udělá, jak to zblíží lidi, jak, jak to vlastně udělá jako dobro. V oproti ostatním věcem. Uh. Ty jsi potom začátkem 80. let žil, nebo první polově 80. let ve Švédsku. Dneska ta švédská nebo skandinávská jazzová scéna je samozřejmě velice slavná, významná, je to už taková odnož, možná i ten třeba, nebo Molvaware, jeden z těch, co to, co to pomáhali změnit, dneska se to takhle vnímá. Jak to vypadalo v těch 80. ten jazz? Pop už byl velký samozřejmě? Hele, jako Švédsko, jako podle mýho, je v, opravdu hudební velmoc. Jako Švédsko, já bych řekl Skandinávii, že, že tam Bobo Stenson. Pali Danielson, John Christian, Jan Garbarek. Ty už byly tyhle, ty vlastně, ty, ty hrály. Uh, Keith Jarrett dělal Belonging, ty, to, to bylo konec, to bylo v 70. letech. Jako, takže oni, ta hudba byla prostě úžasná. Myslím si, že to je možná ta jediná část Evropy, která mohla soutěžit s tou Amerikou. V tom, že to je jiný, je to improvizovaný, je to vlastně ta samá věc, ale má to svoji vlastní tvář. Musím taky říct, že ta Skandinávie do toho dává šíly moc peněz. To není náhoda. Jestli si lidi myslí, jako že prostě um, že Skandinávci jsou víc nadaný než my, tak to nejsou. Ale mají úplně jiný jiné možnosti. Pokud jim tam fungují velký komunitní centra, kde vlastně se lidi můžou učovat nástroje, studia a tak podobně, mladí lidé samozřejmě ne. začínat. Ale stát opravdu, stát opravdu dává peníze do toho, že se člověk chce s někým studovat. A stát opravdu umožní to, že člověk jde do Ameriky studovat privátně s někým, nejenom na školu, ale studovat privátně s někým, kdo opravdu je světový hráč. A je to třeba na rok. Ovlivnilo tebe nějak to, nebo ta švédská, nebo ta skandinávská scéna tím, že jsi tam byl pět let, což není zase tak málo? Zůstalo něco z toho v tobě? No tak mám některé kamarády, který mám do dnes. Moje žena je Švédka, takže to taky máme do dnes. Já vlastně musím taky říct, že vlastně to Švédsko mě vlastně umožnilo, to, že já jsem jel do té Ameriky a měl jsem pocit, že tam nemusím zůstat. Víš, já už jsem vlastně jako nebyl emigrant do Ameriky. Já jsem přijel do Ameriky už jako student ze Švédska. A takhle se na mě ta Amerika koukala a je velký rozdíl přijet do Ameriky s tím, že tam vlastně studuji. Jsem tam studoval tři roky. A, a za ty tři roky jsem se seznámil s plnou lidma. Vlastně dalo mi to tu možnost se do té společnosti vlastně dostat s tím, navázat kontakty, začít, začít hrát. A, a takže jako to Švédsko vždycky, vždycky je hrozně blízko mýmu srdci. Vž, ale, ale vždycky. Protože mě vlastně tohleto umožnilo nejenom ta Amerika, která vlastně potom, ta Amerika zase udělá to, co si myslím je velice těžký v Evropě a to je e, dostat se posluchačům na celém světě. Protože no vlastně to si myslím, že je největší problém tady v Česku, že vlastně my máme plno skvělých mladých muzikantů, o kterých nikdo neví. A vlastně ten mechanism tady vlastně neexistuje. Víš, co s tím chci říct? Víš, jako, že můžeš hrát, Můžeš hrát 20 let v těch klubech po Praze? A nic se nestane. A nic se nestane. Uh, ty jsi studoval uh, na Berkeley, což je známá samozřejmě hudební škola. V čem se podle tebe liší ten uh, přístup na těch školách, třeba Berkeley a dejme tomu v Evropě, na našich hmm. hudebních školách? Uh, Berkeley, já když jsem přišel na Berkeley, tak to bylo 85. Já jsem tam studoval. Uh, to se jmenovalo tenkrát Purge Performers, nebo něco takového. A vlastně jsem si mohl vzít, jaký hodiny jsem chtěl. A nakonec to dopadlo tak, že jsem studoval nejvíc jako, uh, arranging for Big Band, jako Pomeroy. Uh, a bylo to šílen, šíleně náročné, protože nebyly počítače a furt jsem jenom rozepisoval noty. Ale, <laughs> um, ale ta Berkeley byla tenkrát taková, jako, že tam bylo hrozně moc lidí. Tam bylo tři tisíce studentů, a z, z nich aspoň dva tisíce gitaristů. A takže vlastně tam byl obrovský tlak na to vlastně něco naučit, co se dá naučit. Že? A takže to bylo všechno v číslech, když je tenhle ten akord, tak hrajeme tohle a tohle. A člověk lehce dostane pocit, že když to nehraje, tak vlastně nedělá to dobře. Víš, víš, co A teprv, já jsem pak otevřel otevřeli školu v roce 86, 86, v New Yorku, která se jmenuje The New School. Ta škola už tam byla, ale oni otevřeli jazzový oddělení. A já jsem dělal zkoušku a dostal jsem stipendium. No, to byl jsem hrozně rád, protože najednou na té škole bylo 16 studentů. Jako tady bylo 3000, tady bylo 16 studentů. A ty, ty lidi, kteří tam učili, ty byli ty nejslavnější lidi. Prostě Aaron byl Gilemans, Tam byli prostě Bernard Perdy přišel nás, nás učit bicí. Jako to bylo prostě, ale to je New York. A najednou ty zjistíš přes tyhle ty lidi, že vůbec nikdo z nich děla, nedělá nic po číslech. Ale všechno je to jenom, jak to cítíš a jak by to asi znělo. Ale jsou tak výborní, že vlastně oni to hrajou a pak to analyzují tyhle, ty, který, to, který to vlastně učí a snaží se to nějak jako dát do nějakého formule, jako takhle to je a takhle hraje tenhle ten. A to bylo vlastně pro mě obrovský překvapení. A vlastně musím říct, že ta hudba je vlastně daleko víc, než aby si člověk myslel, že se to dá naučit. Víš, nějaký učebnice nebo v nějaké škole, nebo tak. Ne. Ty jsi potom sám učil na uměleckých hudebních školách. Měl jsi nějakou speciální metodu, ty? Nějaký přístup? <laughs> Moje metoda uh, byla taková, že vlastně, mm, že já, já jsem vlastně, uh, já si myslím takhle, není, není, není jako skvělý učitel bez skvělého žáka je to tahle ta kombinace, kdy ty vlastně najednou najdeš někoho, kdo tě inspiruje. Ten, kdo tě inspiruje, nemusí inspirovat toho druhého. Ale ty vlastně najednou, najednou tě někdo inspiruje. A to je vlastně to úplně nejlepší, že ty vlastně něco řekneš, ten člověk jde domů a prostě to, co ty si řekl, on prostě dovede úplně, že, že, přijdeš zpátky a ten, ten učitel se diví, že vlastně si z toho udělal tohle. A to se stalo mně, že já jsem vždycky tak nějak naš, vždycky jsem studoval s lidmi, kteří mě naprosto, ale naprosto brali. A, a já si taky myslím, že je hrozně důležitý vědět, co ten žák, když přijde ke mně, co ho vlastně natchne. Protože to je to úplně nejdůležitější. Ví, víš, říct, jako, co si myslím já, že on by měl dělat? Tak to je úplně jiná otázka. Ale proč on to chce dělat? To je důležitý. A, um, a já vlastně chci říct, jako, že školy jsou vlastně výborné, ale ty taky můžou úplně lehce udělat to, že vlastně člověk je nadšený do něčeho a teď tam přijde, teď jsem tady, abych to dělal a vlastně ta škola řekne, počkej, co myslíš, Green Day, to je úplně na houby. Ty by si měl poslouchat tady Billy Higgins, Jack De Jonette, a prostě Miles Davis a teď a ten člověk se vlastně stáhne a řekne, víš, víš co, já to vlastně nechci dělat já mám přístup ten, že já se snažím říct, aha, tak tohle to je skvělý. Možná, kdyby to bylo takhle, tak by to bylo ještě lepší. Protože já si vždycky myslím, a myslím si, že víš, jako to je ten rozdíl v hudbě v Americe je, mezi, plnou plnou jinýma z jiných částí, že ty americké muzikanti umějí hrát obrovskou spoustu věcí. Docela dobře. Víš, jako není to tak nějak, jako že každý kytarista hraje jako Bill Frizzell nebo John Scofield ale oni umějí hrát ten čas docela dobře. Pak hrajou rock and roll, oni ten rock and roll lepší. Víš, co tím chci říct? Že to je vlastně. A obráceně to funguje úplně stejně. Já jsem tam že plno, plno, lidí, včetně byla Frizela, který prostě zahraje Jimi Hendrixe, takže ti spadne brada. Jako. Ale, a, ale vlastně všechno, co se můžeš ty naučit, tak nějak udělá lepší to, co ty chceš dělat. A nezapomeň na to, co ty chceš dělat, protože to je úplně to nejdůležitější. Dá se poznat, jestli má člověk talent na jazz? Nemyslím na hudbu, ale na jazz. Tak jazz je, jazz je trošku jiná kategorie v hudbě. A já si myslím, že jako je, jako je plno skvělých hudebníků, kteří vlastně nejsou schopní něco zahrát, jako víš, jako, jako na místě prostě něco jako Ten jazz vlastně, víš, jazz je vlastně něco takový, jako že jako člověk vlastně chce, aby si komponoval, teď komponuj tady, já, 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 ti prostě tady zahraju tři akordy a ty přesně něco zkomponuj. Není to jenom o to, jako zahraj něco, ale zkomponuj něco, aby to vlastně mělo nějaký... a tohleto, já to já tam nerad v podstatě říkám, ale tohle se musí cvičit, studovat, dělat to celý život a potom ty dva noty, který člověk zahraje, jsou možná docela dobrý, ale možná taky ne. A člověk taky musí být s tím spokojený, že, že vlastně... A musí se naučit ovládat se. Víš, co jsem říct, jako, jako rock and roll je fantastický a mně se líbí, víš, pro energie, ale je fakt, že jako, když jsi kytarista v rokový kapele a oni na něho řeknou solo, tak je to o tom, že ty uděláš... A je to... A všichni to, to je od vás, ten je od že? V, v jazzu je to úplně jinak. Tam je vlastně, a ah, teď máš solo, ok, tak všichni stichnou a teď si začneš něco vymýšlet tak, aby vlastně oni šli s tebou. A takže ten přístup je vlastně úplně, úplně jiný. A, um, takže já si myslím, že takhle, že se určitě dá naučit, ale musíš to opravdu milovat. To se nedá naučit tak, jako že by si, si řekl, já se to naučím, protože se to chci naučit. A myslím si, že to lidi okamžitě poznají. Jazz vždycky byl menšinovou záležitostí, možná třeba v 30. letech to de facto byl mainstream, dejme tomu, ale pak se to změnilo. Mění se to podle tebe nějak v posledních třeba 20 letech, ta role toho jazzu v rámci hudby? Mm -hmm. Tak já si myslím, že během jako posledních 20 let všechno se ovlivňuje navzájem, ale, ale daleko rychleji než předtím. Předtím jsme opravdu asi měli víš, jako jazz tady, jo, Johnny Cash tady, a všechno bylo. Teď najednou je to všechno. Daleko víc dohromady. Takže si myslím, že vlastně ten jazz má víc posluchačů u mladých lidí. Taky ten jazz, jak si řekl, byl vyloženě populární hudba. A potom se najednou stalo to, že vlastně jazz byla taková jako, vlastně jako klasická hudba, že vlastně jako hudba, která byla tak intelektuální, že vlastně možná plno lidí se od toho odpojila. A to si myslím, že taky vlastně se tak nějak jako vrátilo zpátky do. Do toho, co ten čes vlastně byl, jako konzumní hudba. Co je podle tebe dneska největší meta, nejvyšší meta, jakou může jazzový muzikant dosáhnout? Hmm. Když přijdou lidi na jeho koncert. <laughs> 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 jako, víš, jako já, uh, Grammy, jako, Loni umřel uh, Lion Mays. Lion Maze je pianista od Pat Metheny. Lion Mays je úžasný člověk, hrozně skromný, vlastně uh, ty nejlepší věci, které Pat udělal, vždycky on byl, on byl v tom, ten Lion Maze. A on byl vlastně ten člověk, víš, jako za tím. A, a, a ta sta vlastně, um, když dává ty ceny, tak vlastně nikdy nemá čas jako dát tu jazzovou, jazzovou gramy, protože že ten čas v té televizi je tak obrovský cenej, že, tam prostě, když jenom někomu komu dají desku, tak on, on, okamžitě prodá půl milionu CDček jako v tu samou minutu. A to, to neudělá pět metrů. Takže to, to, je jako jiná, kdy to dávají prostě někde mimo obrazovku. Ale co tam je na tom mi, tak tam dávají takové ty, ty, fotky těch lidí, kteří nás opustili v tom roce. A ten Lion Mejs tam nebyl. Ale teď se jedná o opravdu o dvě vteřiny. A ten Láň tam nebyl. A musím říct, že mě to opravdu, víš, jako jak už jasně, Keith Jarrett nikdy nebude hrát na Grammy, víš, jasně, jasně, jasně. jasně. Ale ten Láň tam měl být. A ten tam nebyl. A musím tak. říct, že mě to ale šíleně, šíleně zklamalo. Takže, takže vlastně, takže o to jednu otázku. Takže, takže ten ta Grammy, prostě, víš, tenhle ten komerční, tenhle ten komerční, jako není to asi pro jazzového muzikanta, asi, já bych řekl, uh, když si lidi koupí tvůj desku, když prostě vlastně můžeš dělat svoji hudbu tak, aby si se uživil, tak už asi nic většího není. Jsou podle tebe dnes mezi dnešní generací jazzmenů další hankokové, Chickové, Koreové, Miles Davisové? Víš o některých? No tak hudebně jsou skvělí muzikanti, ale úplně fantastický. Já jako musím teda říct, že jako hudba, jako všechno vlastně je, má křivka, kde jako kvalita, ale potom je čas. A ty to musíš vlastně, musí se to stát v tom čase. Není vůbec náhoda, že přesně všechny, který si vymenoval, vlastně se stali obrovsky slavní během toho jazz roku. Kdy to vlastně byla era, kdy najednou lidi poslouchali rok a najednou se na chvilku koukli na něco a tyhle ty lidi, kteří jsou úplně skvělí muzikanti a hráli skvělý jazz, čikur, hrál super, super akustický jazz, jo, Miles Davis, úplně nejlepší, nejlepší. Se... A ty si najednou řekl, a počkej, uch. A udělali něco, co vlastně tahleta, tohle publikum se mohlo stotočnit. na orchestra, Jan Hammer, eh, všichni ty. A já si myslím, že hm, jako vůbec nevím, jestli se něco takového ještě stane. Protože to není jenom o tom, jestli máme talentovaný lidi, ale to je o tom, že najednou ten reflektor se podívá na ně a dá jim tu možnost říct jako, můžeš něco udělat pro masu? A oni řeknou, ano, můžeme. A Myslím si, že teď ta doba je úplně jiná a mm, asi to bude, ale musím teda říct, že vlastně taky, víš, někdy se používají tyhle ty přívlasky jako genius a tak, jako hodně často. A e, těch genius zase není tolik. Víš, jako, že, že klidně se může stát, že pak najednou jsme hrozně dlouho bez toho opravdu Eugenia. Ty jsi prohlásil, že jazz nikdy nebude většinou záležitostí a ty sám bys byl proti. Na druhou stranu pořádáš Bohemia Jazz Fest, festival, který vlastně se snaží přitáhnout pozornost publika, veřejnosti k tomu jazzu. Konec konců je to vlastně v českých městech zadarmo. Kde si myslíš, že je ta nejzaší hranice toho, kam jazz může vlastně proniknout do těch, dejme toho, vyšších pater toho show businessu? Mm -hmm. No, víš, uh, you know, tenhle ten festival, ten je vlastně o tom, že já, ale vlastně to slovo jazz, jako když bych řekl, co já pod tím slovem jako vůbec si představuju, tak to vlastně není jako jenom to, že to swinguje a že prostě je to improvizace, ale taky, že je člověk otevřený. A to je něco, co vlastně se dá, víš, jako to není jenom o hudbě, ale to je i o jídle, to je o tom, jak se lidi oblékají, to je o tom, jak lidi chodí za ruku s někým, s ženskou, s, kým, jako s kýmkoliv, to je vlastně o tom, že otevřený a o tom je ten festival. I když je to zvláštní, ale o tom je ten festival. Já vlastně chci říct, tady je jedno pódium a mně se hrozně líbí, že ten festival má jedno pódium. My přejdeme do města, postavíme obrovský pódium a na tom pódium je Martin Brunner a potom je na něm Bill frizel. Na jednom pódium. V obyčejně festivaly ve světě jsou tak, že všichni všechny jsou takhle kategorizovaný, jak jsou velký, a potom vždycky hrajou někde ve sklepě, tamhle, že jo, a pak je velký podium a tam hraje Čikore. Jasně. U nás to tak není. A hrozně se mi to líbí, že to takhle je. A vlastně chci, chci říct, že kdokoliv kde okolo, tak může najít to, co třeba ho najednou k němu promluvit. Protože já si stejně myslím, jako, že hudba, jako co je hudba? Jako hudba je hluk, který je organizovaný. A když je teda organizovaný, tak něk, někdo nějak to k tobě promluví, a nebo to k tobě nepromluví, a nebo je to opravdu řekneš, to se nedá poslouchat, to je hluk, ty si tady dělá jenom co chtějí. A krása na tom je, že ty můžeš odejít. A co nejlepší se vůbec může stát je, že mi někdo prostě napíše v nebo e-mail a řekne, nevěděl jsem o tom, že mám rád jazz. Teď pochopíte, někdo hraje na tom festivalu. My tam vlastně, tam já chci otevřít ten festival úplně všem možným směrům. To není jenom po že tam jako, kdybych měl peníze, aby tam hrál Kronos kvartet. Ale, ale ji nemám. Ale, ale, ale víš, co tím chci říct, že to je vlastně otevřený úplně všemu, co, co já si myslím, je kvalitní na to, aby to tam hrálo. A, a, a vlastně, takže ten člověk, který jako řekne, že šel okolo, tak já vlastně ani nevím, co slyšel, že jo. Protože to může být Earth, and Fire, což je, je to jazz? Je to disco no, možná, trochu jazz, trochu funk Ale mají fantastický arrangement. Jasně, no. Víš jako, víš ty, víš ty, a je prostě, vlastně je to, já, si, já bych taky řekl, ještě, kdyby si mi řekl, jako, jaká je definice jazzu, tak já bych řekl, jazz je nejupřímnější hudba. To je upřímný. Tam jako cítíš to, jestli tento, to člověk to myslí vážně, a nepo, nebo jestli se jenom předvádí. A to, a to je taky jako vlastně, si myslím, docela dobrá definice jazzu. On tady nedávno o tom mluvil Jiří Stivín, že vlastně, a možná i to zmiňoval i Co Deči, že vlastně uh, to někdy sklán, uh, vlastně navádí k tomu předvádění, k té exhibici, uh, ten jazz. Jak je podle tebe těžké nebo lehké na tu hranici, aby člověk vlastně nesklonzl k tomu, že jenom ukazuje, co všechno umí na tom matníku, třeba kytary? No tak kytara vůbec co musí jo. Pavle, hraje, hraješ na, kytaru? Ne, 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 já <laughs> kláme tam, tam, si myslím, že to je jiný, jako uklaví, jako ty, ty vždycky jako si myslím, jako už mají větší Taste, víš, jako mají větší, kontro, vlastně to o tom kontrolovat se, že vlastně největší umění je nehrát. Jako když to dosáhneš to že si řekneš, a teď vlastně je lepší, když budu stichat, ale taky kytara je vyloženě o tom, že a, a možná i ten divák vlastně chce vidět, jako že tam prostě, že, že tam něco takového děje. Ale já musím říct, já jsem vždycky miloval lidi, který vlastně, víš, jako když poslouchám Jimmy Ohola, kytarista, Jim Hall, naprostá legenda, že ho poslouchám, tak nikdy nemyslím na to, že to je kytarista. Ale vždycky poslouchám tu hudbu. A to je vlastně to největší, co může, vůbec můžeš dosáhnout. Víš, uh, Mirek ví to už taky, ten, když hraje na basu, tak vlastně si říkám sakra, vůbec nezajímá, jestli hraje na basu, nebo jestli hraje na něco jiného, ale to, co hraje, je vlastně tak nádherný, že to je hudba. Jirka Mráz taky takhle hraje. Jako, víš, potom, když tak najednou zjistíš, že to vlastně pár lidí na světě teď zase vrátím jako pianist, taký Jared. Keith, Jarrett. Keith Jarrett. Úžasná kontrola. Ale úžasná kontrola. je ten člověk, který vlastně umí hrát jako rychlostí světla, ale vlastně, když to, když to udělá, tak je to vždycky v místě, kde to si řekneš, tam to sedlo. Ale není to o tom, že si řekneš, no ale ten má techniku, ten musí cvičit každý den aspoň pět hodě. Jako liberače. <laughs> Víš, takže to, to je prostě, a to si myslím, že vlastně dělá hudebníka tím nejlepším hudebníkem. Že vlastně to, co dělá, jako můžeš prostě poslouchat a vlastně to plyne, vlastně to plyne jako, je to úplně normálka. Já moc děkuji, že jsi udělal čas a díky za rozhovor. Měj se hezky, ahoj. Taky děkuji. Jestli se vám pořad on e líbí, dejte like a odebírejte youtube kanál kitari.cz.